Když jsme u těch strip barů, já vím, že tady je... Takhle, nevím, slyšel jsem o tom, že je tady Goldfingers, Peníž, Tamnidle a Hot Peppers. No. Ale to jsou takový jako velký, vyloženě strip bary. No. Ale předpokládám, že tady v těch různých jako domečcích, nebo domečcích barácích a bytech, tak se dějí jako i další věci, ne? Pravděpodobně ano, no, ale my když jsme, tady teda jsme šli okolo jednoho průchodu, kde byla taková závora, tak tam, když jsme natáčeli, tak si mě chtěla odvést jedna prostitutka právě, že tam má nějaký byt, takže předpokládám, že tam má nějaký přízemní, nějaký kamrlík. Jasně. Kam, kde bude gauč a postel, sprcha možná a jde co. Takže jsou tu prostě různě prcací kamrlíky, schovaný, kam si vás ty holky ptá. Se můžeme zeptat tady, no. Tady by si se mohl zeptat, zrovna dvou. Řekni, že nechceš mít dezinformace. Nerad by si uváděl nějaký fake news. Vlastně je to taková reklama, že jo? Jo, tak i negativní reklama je reklama. Že? Sadím se, že teď dejme tomu, že to sleduje třeba 1700 lidí, nevím kolik lidí a to sleduje. A někdo z nich se sebe. A určitě někdo z nich ty informace využije k tomu, že by třeba rád si tyhle ty služby dopřál. Mně ta cena přijde docela vysoká na Václavák, takhle jako na... A to bylo ještě jako pár let zpátky, to bylo dávno před, teď jako inflace, že jo, nevím, 17% nebo kolik, tak... No, no to už ty nemohli vzrůst. Ale na Karláku je to pořád levnější, takže... Výborně. A právě na Karláku nemusíš jít ani za peníze, ale za ten barter, jak jsme už měnili. A nemusíš jít ani do žádného bytu, kde by si se cítil třeba nebezpečně, můžeš tam jít do křoví třeba, nebo přijet vlastním no, autem. V autě na lavičku, asi auto je podle mě nejběžnější, že přijedeš autem, zastavíš, nabereš slečnu, jedete o dvě ulice dál, nějaký méně rušný a... My jsme teďka dva dny měli Taycana, to by bylo vtipný tam přijet s tím, ale je pravda, že my jsme tam viděli různý auta, který si tam jezdili pro tuhle. No, právě já chci říct, že vy to, jako to mluvíte tak ironicky jako ze srandy, ale jsou lidi, který to mají jako rádi na tom. No jasně, jo, tak jako... Jo, že jako mám kamaráda a ten jako říkal doslova, cituju, omlouvám se, zaspěte si uši, čím špinavější, tím lepší. Tak někdo na to je, no. Nik proti gustu, nezajedeme do Světozoru na Zbrzku nebo na Vrtiče. Nějaký občerstvení by to chtělo stát do na streamu. No, chcete si dát něco? Si dám brdel. Klidně můžeme. No, takže teď jsme opustili Václavák a směřujeme na Karla, kde jsme taky hodně natáčeli. Tam už se to věnovalo teda jenom té prostituci. Neříkám, že tam drogy nejedou, ale tam spíš jsou vlastně ty prostitutky, které jsou často uživatelky. A to je ten barter, co jsme zmiňovali, že oni se s tebou vyspějí za dávku drogy. Vyspějí je podle mě hodně slušný slovo. A jo, snažím se být, jak se... Poskytnout ti službu. Jakou máš cílovku, Standa? Cílovku? No, jako 10 minus. 10 minus. No, tak... To je z toho TikToku, ti to tam chodí. Ty vole, vy jste taky rozhodli TikTok, teďka jste rozkočili? Jo, jo. Pozor, jako. To je jasný. Musíme jít trendy. Kluci, myslím, že za 5 let budeme všichni TikTokeři, jako. No, jako ten Instagram je trošku na úpadku. Dneska jsem to slyšel od někoho, kdo se o to zajímá. Jirka Král, jo? Ne, nikdo jiný. Tady je někdo jiný ještě v Republice, kdo se to zajímá. Kdo se zajímá o Instagram? No. A kolik jste natočili epizod Černoty celkově? Já už ani nevím. To taky nevím, tím jak to bylo rozdělený na série. Přes 10, jo, takhle, já myslel na drogy. Těch bylo, celkově. Na drogy bylo tak 8 třeba, na prostituci podobně. Já nevím, tak třeba 20, víc. To bych řekl i víc. Víc, bych řekl víc. 30. Pak ještě v rámci projektu Vize, no. To nepočítám, no, jako projekt Vize beru zvlášť. Dost, no. Vy jste, já když jsem to viděl, tak jsem viděl, že vy jste vlastně to měli pěkně jako epizodně nastříhaný, že jo, byl to nějaký uzavřený kruh, zmapovali jste nějakou oblast, nějakou problematiku, snažil jste se ji vlastně vysvětlit do detailu a chcete s tou látkou jako ještě někdy dál pracovat, protože víte o tom strašně moc, je to, máte už jako něco natočené, chtěli byste se tomu třeba zase pověnovat, nebo aktualizovat něco, co jste dřív točili? Tak my jsme to jednou už aktualizovali z hlediska těch drog v rámci projektu Vize, protože právě my jsme začali točit ještě před covidem, pak jsme chtěli jakoby pár let potom, co jsme točili Černotu, jak jsme chtěli to zmapovat, pak se nám do toho spadnul covid, takže jsme to zmapovali i během covidu vlastně, jak to vypadalo, že byly úplně prázdné ulice, že vlastně díleři najednou zmizeli z ulic, situace byla vyřešená a najednou lusnutím prstů, protože nebyla poptávka, tak nebyla ani nabídka. No a určitě to není, že bychom ty témata zahodili. Chvíli tomu chceme zase nechat, ale není všem dům konec. Aha, že se diváci můžou těšit ještě na další content. Určitě, tak jako v rámci projektu Vize na 100%,
Jestli to budou drogy, to nevíme, ale nebo jestli to budou nějaký témata, kterému jsme se už věnovali, nevíme, ale rozhodně, pokud se objeví nějaká příležitost natočit něco ještě zajímavějšího nebo novýho, tak určitě jsme tomu otevřený. A když zmiňuješ ten covid, tak slyšel jsem, četl jsem, že vlastně pro prostitutky tak byl covid velký problém. Mm-hmm. Oni často tím, že jsou spíš jako ekonomicky slabší, tak výpadek toho příjmu pro ně byl dost zásadní. Vím, že se to řešilo, že jsou vlastně jedna z nejvíc ohrožených skupin covidem. Hele, jako prostitutky. Možná v těch podnicích, těch bordelách takhle, protože ty byly zavřený, že jo? Tam to dává smysl, ale já sám jsem na vlastní oči viděl to, když jsem šel domů z práce, to jsem šel přes Karlovo náměstí a viděl jsem, že tam ty pouliční prostitutky stály s rouškama na těch stanovištích. Hmm, takhle pracovitý byl. Takže očividně, protože to bylo tenkrát, když bylo, že si mohl chodit jenom do práce, že oni nic neporušovali, oni do práce šli, roušku měli, takže teoreticky taky nic neporušovali a to, že si ji pak na chvilinku sundala při nějaký praktice, to asi už nikdo neřešil, to už bylo v soukromí. No, většinou podle mě ty služby, které využívají, no, tak na to je potřeba sundat roušku. Aha, no. No, tak jako... Pokud hele, název, je nějaký rozdíl v tom, jak se ty holky rekrují jakoby do ulic, do privátu. Jo, jako vlastně mě jde o to, co rozhodne o tom, když jste holka, která se rozhodne dělat toto řemeslo, co rozhodne o tom, jestli děláte jako VIP escort, anebo stojíte tady na rohu na Karlově náměstí? Ty je, hele, jako těžko říct, ale možná trošku jako nějaký vzhled, poměry, z jakých jako pocházejí. Říkáš vzhled? Je to o vzhledu. No tak vzhledem k tomu, že ty jsi zmínil nějaký VIP escort, tak myslím si, že když děláš VIP escort, tak musíš už nějak vypadat, protože VIP escort je samozřejmě vyšší cena a nikdo si neobjedná jako VIP escort nějakou sešnu, která je třeba drogově závislá a chybí pár zubů napředu. Takhle si to jako spojuju. No prostě... Podle mě to je o té sociální situaci všech těch lidí a o té partě lidí nebo okolí, se kterými se stýkáš. Logicky, prostě pokud je to slečná paní, která je drogově, nebo i muž, klidně, to ne, neškatulkujeme jenom jakoby takhle, tak pokud je to prostě osoba, která je drogově závislá a vlastně schání peníze jenom kvůli tomu, aby si mohla druhý den koupit dávku, tak její, jako když to tak mluví, jako jedno, kam půjde. A pokud prostě ještě třeba bydlí na ulici, tak vlastně není problém si stoupnout na tu ulici i v rámci toho šlapání. Ale pokud je to prostě mladá studentka, která si chce vydělat nějak jako easy money a třeba jí to ještě, nevím, dělá potěšení, tak to si myslím, že bude třeba případ toho VIP escortu nebo nějaké takovéhle služby, jako luxusnější a dražší samozřejmě. Ta by si logicky jako na tu ulici stoupnout nešla, protože tam hrozí, že ji uvidějí kamarádi, známí, rodina. Těm lidem, kteří jsou na té ulici, je to prakticky jedno, protože se to takhle nějak jako nastavili oni, že? Ale je to tou, většinou podle mě ty lidi se do toho dostanou přes skrz nějaký drogy. Známý, přes nějaký lidi, který jim to doporučí třeba. Na ulici. Ne, pro mě kamarádka to dělá, zmíní se kamarádce, že to je vlastně dobrý přivýdělek, nebo dobrá práce, tak to začne dělat taky. A to právě kolik záleží, jako řekne, pokud, kolik si vydělá, pokud se bavíš s lidmi, kteří dělají ve VIP escortu, tak tě pravděpodobně navrhují od tohohle. A pokud jsi člověk z té ulice, tak se pravděpodobně jsi zase na tu ulici. Jo? Ale vy, pokud říkáte, že tady na Karlově náměstí se, jako jestli jsem to správně pochopil, dělá blowjob za 300 korun. Kompletka. Kompletka? Kompletka. To je krása. Tak potím to si jako není, upřímně není v takové chvíli ekonomičtější žebrat, jo, protože přece, já jsem dělal rozhovor s bezdomovcem, ten říkal, že na hlaváku si bezdomovec vyžebrá 500 za hodinu. Ona přece se nevyspí s třema zákazníkama za hodinu a ještě jako předpokládám, že ta částka možná nejde celá ani jí. No tak to bychom se museli zeptat jich, ale podle mě ten člověk, který půjde na tu ty 300, tak nemá to ekonomické uvažování. Jako špatně a že podle mě tady ty věci ani jako nepřepočítává, neřeší. No. Přijde mu tohle jako nejjednodušší varianta a pro někoho to může být jako víc potupný si kleknout někde, nehledě na to, že když někde klečíš, tak tě každou chvíli vyhodí policajti, protože žebrání je zakázaný. A to, že tady ona bude stát,
Sice každý bude vědět, že to je prostitutka, ale dokud ji neuvidíš, nechytneš příčinu, tak ji to nikdo nedokáže, protože stát tady slečna s krátkou sukní může vlastně jako úplně jakákoliv. No, ostatně jako i vyspat se s někým někde no. Můžeš taky a no, ten no, problém jasně, spočívá no. Pak v tom předání těch peněz. Tak ono jako prostituce není zakázaná jako zákonem, to není jako takhle ošetřený, ale je to vyhláškou, že ty nesmíš nabízet sexuální služby na veřejných místech. Mm-hmm. To znamená, že když tady bude stát, tak to je zakázaný, ale když to bude na svém vlastním bytě nebo v tom klubu nějakém, tak tam to vlastně zakázaný není. V případě, že tam se to řeší potom jinak, v případě, že je tam nějaká osoba, nějaký pronajímatel, který jakoby ti poskytuje ten prostor za tímhletím účelem, tak tam už je to hodnocení jako trestný čin kuplířství nebo vlastně pasák a takhle. Tam už je to vlastně něco jiného, ale proto oni to řeší tím způsobem, že oni řeknou, že jim pronajímají místnost a oni tam masírují třeba nebo umělecké vystoupení. Máme to slečno velo. To dělá umělecké vystoupení, ne? Jo. A to je poznáš takhle už dálky. To si myslím, že je tady dost často. Myslím, že my jsme se přesunuli na Karlovo náměstí a vidíte už jako, že tu fakt nechcete bejt. Tady paní, která je prostitutka. Je tady serem. To No protože si natáčel, jak tady jsou zašitý. Pasák tam na nás něco křičel, začal schazovat kameru. Hele, tam zastavuje někoho, že jo? Tak jdem za ním, ne? Určitě. On je dostane přes držku. Ten klient si ji doveze tady. Jo. Proběhne tam ten steak, vyhodí to z okna.